Revolution Frankfurt. Ludwig said nasty. Jo, počkat, jako šel jsi v tu revoluční, jo? Jako on už revolučních asi tak 10 minerů, ale jakože dostali ten event. No, šáci to vzali vážně. Já tady na to čekám, oni můžu vyhlásit rezidentní revoluce. Vy na to má špatný kasus belaj. Kámo, Revolutionary Regensburg má mega hezkou revoluční vlajku, úplně divnou takovou bažinou. To není fér. To je život. Ale zase na druhou stranu 4-4, 5-4 to šlo. To beru. Co, následník byl na lovu? Ne, generál uklouzl ve sprše. Aha. Takže kdybych vám vyhlásil válku rovnou, tak vy do toho půjdete, jo. To mohlo bolet. Co pak se stalo? Stack wipe 32 000 mužů dostali. Asi během 2 vteřin. A dalších asi 30 000. Moment, já nestíhám. Dobrý. Lol, oni Frantici jsou celý sezem. Jsou, no. Však to už jsem říkal před chvilou. Ludvík 17, víš co? No ale já myslím, jako ho je. No však jo. To je úplně přehlédl. Fajre, vzpomínáš, jak jsem na začátku machoval s tu ekonomiku? A taky už můj přebytek jen ostatní země. Tak jako ne, že bych ti rozuměl, ale jinak dobrý. Je můj, je to? Přebytek měsíční, no. Je větší než jakákoliv druhá ekonomika po mně. Ale jinak tě mám rád. Člověče, ty armády na hranicích s Čechunama. Tak jestli mi se mnou zrušili alianci. Ne, nezrušili, to bylo automaticky. Teď tím, jak ty se dal hegemona, tak ty dáš si všem minus 100 opinion. A pokud nemáš tím pádem jako hodně velký opinion, tak se automaticky zruší, protože nemůžeš být aliance s někým, kdo má negativní opinion. Jistě, my ti věříme. Wow. Tak já už jsem si s tím s tebou improvnul, hele. Vlastně. Takže já už mám s tebou pozitivní. End of Dominion Empire, to se mě už tačí. To je teda event. Epic. Co se to děje v tom Rusku? Tak kdybych věděl. Hm.
To není jen tak obvykle lagovat. Zrovna Rusové. To je to, jak spavnul miniony, víš? Tak co mám dělat s tím přebytkem? Rozdávat radost, lásku a smích? Tož, ale tady se posílají peníze. Jak rozdáváme lásku, ne? Lol. A kde je ta radost a smích? Musím chvilku počkat. Si tady se prostě posílají peníze, normálně. Chudému příbuznému z jihu. Ale bolí mě prst toho, jak naklikávám ty budovy. Bych jenom rád řekl, jako. Jako, ty můžeš platit jako ve větši, ne? Ty kupuješ manufaktury, že? A taky produkci a tak. No tak máš o třetinu méně než jsem klikal já. No já vím, no, tak já, víš co, jak říkám, já jsem ten chudý příbuzný. No a mám to všechno pryč. Jo, rychle. Tak. Co ti mám na to říct? Ale z ekonomii se už si přednal Čechy. Já vím, já se snažím. Ale jakmile na to Češi přijdou, tak mě si jejmou, víš co, takže já předstírám, že zase nic nestalo. To je špatný. Jsem stalo se neuvěřitelně moc fortek, takže já... Tak každý třetí moje políčko je fortka, takže... A vlastně income se vlastně to nezatěžuje, že vlastně. Takže ty budeš taková velká stěna, říkáš, jo? Tak, je na čase někdo, aby tu stěnu postavil, že? Když ne Trump, že? Právě. Tak tady máš tu radost? Ježiši Kristova noho, ale takhle to není férové vůči Čechům. Já bych mi taky poslal. Jen aby. Colton era. No, dešel ten správný čas. Jsi mohl dát trošku dřív, aby toho využil ví. A nebo ne? Jak to jo, mohl, ale já jsem na to uměl. Jo, mohl, smohl. Autory totiž nepotřebuje takové podřádné věci, jako je Golden Era. No já vím, že mám Regency Council, ale tak co se dá dělat, no? Louis the 18th of France, aaaah. 18 Ludvíků, že to nepřestalo bavit. Já myslím, že oni by do toho šli, kdyby neměli republiku furt. Prý Deren mi teď píše, tak jsem to nestíhal. Ale Prusko na tebe čeká. Už moc, no. Už tak trošku bez Prusky. Okej. Lol, on to fakt zvládl. Rybo, vy jste tam nikdo neřekli o Prusku. Ale jako plně by se měl i do Čech ještě.
No tak on chtěl vždycky sformát Německo, že jo? Tam jenom uvidí ty mega bloby. Že já na to seru, půjdu do Ameriky. On má kolony, ne, v Americe? Já myslím, nevím. Že tam nic nemá. Já myslím, že francouzský World Conquest. Odteď. Hned. Jak je v prdeli? Teď jenom Deren disconnected. Tak mu dáme chvilku. Tak asi 2-3 dny, no. To je dobře, no. No, tak... No, to nevidíš, já. No to je, že... No, nevím. Jeho mozek explodoval. Prý, ehem. Tak na to seru. A prý, what the fuck. Bože můj, ten čurák bude ještě 9 let dítě. Revol... Není. Pane drahý autor, já mám na vás takovou otázku. Ano? Co byste si představoval pod pojmem, že byste vyhlásil válku dílí? Já bych si to tam vyřešil. Dílí? Hmm. Jo, počkej, no. Má ještě... A Bengálsko do toho jde, nebo ne? Podívám se. Nejde. Nejde, nebo jde? Nejde. V tom případě... Co byste řekl na to, kdybyste tu válku vyhlásil? Staníš se. Velký, velký, velký vezír. More. Super. Reálně skončí dřív hra, než se budu moct stát revoluční, tyjo. Fakt naprd. Díly vyřešeno. Dankeše, velký vezíre. Je na čase bránit Autarigrad. Chceš poslat do války? Jo, už tam jsem. Jo, vlastně, on ti tu posvět do všech. Jo, za tu pomoc ti pošlu menší dáreček. No tak, mě nemusíš posílat dáreček, mě by stačilo, kdyby si vyhlásil válku tomu druhému Čičmundovi tam v Indii. Ten žlutej. Gujarat. Bengal? Ne. Gujarat.
Jo, a je v tom dekan. A Kilva. Kilva mě netrápí, dekan, no tak... Tak nejsem úplně favorit, no. Tak, budeš ti pomoc? Uvidíme. Povolám zálohy z Evropy. Konec revoluce. Smutný to příběh. Tak na to přišli docela brzo. Vy jste mi to přikázal na míru. Francie válčí s Bohem. Yes. Ne, to je trošku ale jinak. To ve skutečnosti Bůh válcí s Francií. Tak samozřejmě. Přesně. Je to naprosto jasné. Tak je Dortmund válčí s Bohem. Je to také nepříjemné. GG. Až teda na tu provincii, co jsi tam vzal. Nevšiml jsem si, že to vazalové zabrali. To jsou kvalitní ceny. Tak ale to udělali na schvál. Revolta v Máme rádi po Bertu. Tak jako... Chudák po Berta, no. No hurá, konečně má ten buzerán dostatek roku, tyjo. Pojď s těla byla, má? Ne. Jo, a můj následník hned onemocněl. Tak se za něm bude modlit. A on to přežil, lol. Tak ne. Tak ryb. Tam vidí to no leak layer, ne, to tam blikne. Pane. Wow. Jo, už jsem druhá ekonomika. Yes. Říkáš, že mám poslat další dáleček? Jako mám to 75 tisíc, které můžu nějak investovat. Investuje do Boha, to se ti vyplatí. Prostě tak. Jo.
Nenecháme už toho. Můžem. Jako můžem, no, ale příště, nevím, jestli chcete potom hrát příště těch 20 let upřímně. Prostě nemá smysl. To asi lepší začít něco nového. Můžeme dát nějakou velkou válku na závěr. No jo, akorát tady příští teda nejsem. No jo. Teda ne, že bych vám k něčemu byl v té válce teda. To by byla Já bych mohl maximálně tak naběhnout do Afriky a udělat dobrý den. Do Afriky. Přesně. Tam už jich moc není, jo. No ale na tebe, víš. Na toho, aha, na toho správného boha. Já myslím, že bychom to měli dělat podle náboženství. Tak to jsme v prdeli všichni. Máme každý jiný, ne? Já ne. No právě. No dobře no, tak já to uložím. Jenom kdyby tak náhodou. Ale tak jako vypadá to hezky ten svět. Japonsko, Bengálsko. Ale se nestěžu, no. Španělsko. Mexiko, hele. James III. Scott, to je prostě úplně v pohodě, že jo. Kanada, Illinois. No jo, na nic je to uložený. Prostě jak má... Já s někým válčím, se brďo. Mogadishu. S někým válčíš? Jemen. To není válka, to je genocida. Počkej, já mám tady Bahamirové, jsou nelojální. Co se to ajíčko se mnou udělalo? Oj, oj, oj. Jako mělo to v rukou tak 3 měsíce. No to očividně stačilo už. No možná víc. A dobře, vydělávám hodně, to je dobrý. Můžu... Ale za něco zapínal. To je divoch. Uvidí to svoje prsko. Dáme moderní no, ekonomiku. Dáme toto. Kolik mám diplomatů? Já jsem začal anexovat všechno. Jo, vlastně to dělá ajíčko. No, nejsou tak, jsi tak moc jistý. Šest, devět, devět, dobře. Počkej, a... proč tady mám takové pidi armády? Co? Možná začal stavit armádu. Z Mogadishu. A kde je Mogadishu? Moga... Ejo, tady. No a já se s tím... Proč mi stavíš tolik lodí? No dobře, já se s tím nějak popasuju, jedem. Já jsem Aječko jen tak ze zajímavostí poslal pár tisíc. Tyjo, on mi tady zničil armádu, kam mi poslal tu moji armádu, do prdě. O, pozor, hoši. Ne. To udělal, jo. Ne. Discord. Šup. Ale jo, nevím, jak se připojit. Ty vole... On to tam nenajde. Tak je pravda, že jako hledat to je docela jako... To je, je to náročné, no. Mys tak udělá play, že vezme tu Velkou Británii. Aby nemusel nic řešit. Vezme Švédy. A půjde do Ruska. A udělá 4 koalice.
A nebo samozřejmě může být troll a vezme si třeba Japonsko. Někdo se připojil. Nevím, co vám zkoušíte, jo. My tě máme rádi, Derene. No, to jsem rád. Co se to stalo? To se stalo. Já za něj chvilku ajíčko. Co se to stalo s mým národem? Změnil se. No, já ho nepozdávám. To se s dětma tak děje, no. No ale to už není dítě, to je nějaký mutant. No, to je to období, kdy mutují, no. Takže když jsou 400 let starý, tak už začínají mutovat, to je dobrý vědět. Lunda. Škoda, že tam není o jedno písmeno před tím. Munda samozřejmě. Ano, bunda. Tak kde je vůbec? Africe, v Kongu. Je tohle? To je nějaký Zulul tady, jako. Moje armáda, vol. Jo, promiň, Dare, ne, nechci, promiň. Chceš si to ještě nějak upravit tam, nebo? Pomoc! Všechno vy, já všechno už mám aplikání. Jo, dobře. 30. Co to kurva udělal? Kam jdeš? Nechoď sem, proč jdeš sem? Pane bože. No jo. Ne, já to zkousnu, v roce 1820 to zkousnu. Na to hrát teď po AIčku. Proč mám tady dvě infanterie, dvě kavalerie a 27 000 děl? Co jsi to udělal? What the fuck? Dobře, tohle je jaká taká splná armáda, okej. Okay. Jo, on mi tady všude staví děla. Proč? Už zase. Já tady mám dalších miliardu děl? Asi jich nemáš dost? Ty vole, normálně. Můj mozek, ono to bolí. Takže krom toho, že mi ve všech provinciích postavil loď, tak ještě dělá. Vy jste se mi chtěli pomstit normálně. Za co? Že se připojím. Co jsem něco udělal? Jo, další revoluce, já asi. Penis revolution. Myslíš, že mě se to nedotkne? Jo. Tebe se to určitě nedotkne. No. Tam žít nebo nejsem žít? To je otázka. Sam jsem kouknul. Dere, nestačí, když si sundáš kalhoty a poznáš to hned. Proč tady mám 27 000 děl? Jo, počkej, už to začínám rozumět. Bylo to zjevení. No, Ježíš. Tak asi. Ty jo, Ježíš na 14. Ty běž tam. Ty běž do hajzlu normálně. Ty tohle budu dávat dohromady těch 20 let. Než se v tom zorientuju. Proč jsem, jo, vlastně Defendera jsem dal já, jo. Ty už máš tolik peněz, že už nevíš, co s nima, ne? No, dá se to tak říct. Taky jsem dostal od Claire 8 000. Čiže název provincie Tanga. To nemyslíš vážně. Jsi Tanga. To už je skoro jak ta bunda normálně. Já mám dost. Málem.
Tady mám 27 tisíc děl. Nevím, co snímat, jo. Já mám jednu armádu, to chápu. Já mám druhou, to chápu. Čeká, ten jazyk tohle už nechápu. Já, co? Nevím. Ty můžeš ustoupit sem. Tady jenom 15 děl. Tak tady dáme. Třeba. Tady snutí tak za 100 let, ty vole. Afrika pozná industrializaci tak za 400 let, jo. Lol. Furt lepší, než kdyby za tebe hrál AIčko chvilku. Už chápu, jak se cítil puberta, no má, když se připojil zase vojsko, jak byl jaký zmatený. Stane se, no. Tyhle, co to je za náboženství, fetiši z toho? To je, že si vezmeš fetiš a ten oslavuješ. Podle mě to k tobě zase sedí, když jsi to vybral teďka. To je taková kunda, no. Ježíš, neutíkej přede mnou, ne? Když už tady musím být, tak... Koalice, přežiju. Tyhle, to je úplná boženství na hovno, na kundu, ale rovnou. A je to venku. Někdy se to stát muselo. Tak Deren to zvolil schválně, no to tam nechtěl mluvit. Nechtěl, ale jo. To ani nejde hrát za tady to. Ty jo, teď seš Lunda. No. Já si to udělám standardizaci uniformem, jo. Přejdu z koženýho lva nějakýho. Už mám do hajzlu tolik lodí postavený. Co je sofala lávo? Jo, to je ten blbeček o patroníš. Tady někde nějaká rozumná... Jo, tady je. OK, integroval jsem Oud. Nevím, kde to bylo. Jo, tady. Myslím v Indii. Už to vidím. Jak tam máš tu jednu jízdu? To je naprosto pochopitelné. Čili to je normálně pomsta, toto. To jsou kultury, ty vole. Buď kultura Lunda, nebo kultura Luba. To zní skvělé, tyjo. Proč tady mám miliardu lodí? Funže... Co? Další nějaká bundu. Kuba náboženství, to je. No, Kuba je provincia, ne? Ne, a kultura. Já jim došli asi názvy, tak tady dali Kumba... Kumba Lumba Hulnda. Mohlo to být horší. Proč jo, tady mám tolik lodí? A tady mám nějakou čepici, co to je? To jsou revoluce.
Nebo jsem nějaké myšlenky. Ty jsi čepka, vole. No, já nebo říkat, co to, jak to vypadá, ale tak... U mě ta čepka vypadá docela divně. To je to, jak kdyby ukradli dědovi Šmoulovi čepičku čepici, jo. Taková červená. Máš něco proti další francouzské té? Nic. Co to je za gaula, vole? Jaký mauglí, vole. Já vůbec nevím, o čem to mluvíš. Nějaký spojenství, nebo co mi to poslal? Přátelé lesa, říkáš, jo? No. Hajný je lesa, pán. Tady Hakuna Matata. Vše mi je milová. Já mám někde rebelí, kde? Jo, tady. Ty jsi tak velký, že už ani nevíš, že ty rebely máš. No tak já myslím, že takové Rusko s Autarigradem. To je tak velký, že už to nevidí, prosím tě. Tak Rusko má trošku jiný podmínky, jo. Ale jako psení u nás v Rusku žádní rebelové nejsou. Přesně tak. To jsou všechno dobrovolníci. Tak máš tam v těch táborech, tamhle třeba někde. Dobrovolné práce. No, přesně tak. Se... Můžeš někoho jen tak poslat na Sibi, ne? Jak, jako, když ten člověk neexistuje? Koho jsi tam poslal? Onoho autory ho dokáže vymazat i z fotek, takže on je v pohodě. Člověk neexistuje v podstatě. Jdeme k něčemu ten reformní progres ještě, nebo? Jaký mord, jo. Revoluce ve Velké Británii. Možná mají pravdu. Já to nebyl. U mě jsou neštovice. Tak se namažte. Jako Lundou? Alkohol. Indulovnou, až se namažou. Co to je? Fun Publications. OK. Na to mám zautočit, když tady všichni jsou, tyjo. Na to Rusko. Wow. Já zautočím tady na tu busobu. Tak. Ježišmarja, já mám flagship, jo. Proč se jmenuje Nausena? Takový blbý jméno. Jakýho je to roku?
1621. To ještě dost. Nausena ne. Titanic. To půjdeš k jednu. Kdo právě přišel na revoluci? Kdo pak? No to já nevím teďka. Je to byly takový zajímavý barvy. Ale ta Británie má teda ale krásnou vlajku. Víš, to je hnus. Asi Británie, hádám. Asi jo. Se mi za Bengládo. Tak jako ty jsi vybral Lundu. Co ti mám na to říct? Tak já myslel, že můžu kolonizovat. Víš, co znamená myslet? Hovno vědět. Přesně. Chudák Deren, nejprve Prusko. Teďka jeho puma. Sňaš kozy. Je ten papiš, jak jsi agresivně na hranicích. Ale prosím tě. Já tam nic nevidím. Já taky ne. Tak jako na té druhé straně tam nic není, no, to je fakt. To je jenom domobrana. Proti Egypt, to je jako Lukašenko, nebo co? Musíme být aktuální. Peníze, jo. To nejvíc. Sugar daddy ti to dá. Tak, můžu ti dát 90 tisíc. Já to bude chvilku trvat. A to vybuduju dálnici. Ze severu na jich. Budu moc kolonizovat za chvilku. Nezajímá. Super. Jo, to je zajímavý, jo. Tam bude stačit na základy. Co to je investor normálně. Investuje do Afriky, jo. Ty tam není na čeho. My víme, kde je budoucnost. V Rusku? Kde zase... Jo, tady. Kolik máte technologie? Všechno. Co se jedno? No. A úplně má 27, tak to je v pohodě. S ním je to vždycky v pohodě. Já jsem takový sexy. Až mám skoro víc, ale. Ale skoro. To přijde. Jasně.
To říkají všichni. To říkal i Poberta, bych rád dodal. Za co hrál Poberta? Za Česko? Jsem Vojsko. Kdo hrál za to Česko? Technicky za to vlastně jednu dobu AIčko. No to jo, pak někdo za to musel hrát. Že moje pruskopo nejsilnější. Tyjo, Derene, tak ale to mu nemůžeš věřit ani ty sám. Já tam udělal nejlepší plays, tyjo. Že jsi z Osicví přešel na protestant. Derene, WTF. Já se tak snažil, ty vole. Tak jako vtip dobrý, no, to každopádně. Trpěl jsem několik hodin u toho, ty jo. No, slyšeli jsme to, ano. Jak se ožením? Chceš to krátkou verzi nebo tu dlouhou? Já potřebuji, já nevím. Jak se ožením, ty vole, to je krásný dotaz. Ty vole, budeme mi tady filozofický hodiny s Derenem, jo? To je prostě... To je bez kontextu, to zní geniálně. Jak se ožením? Tohle není, ale co je K2? To je divoch, ten Deren, normálně. Jak se ožením? No, tak moji chudá kluba, ty vole, nemá žádnou ženskou ještě. Co mám dělat? To je prostě dílo chluba, vole. Jsem 58 a nemáš ani dítě, jo. Tak co mám dělat? Běž do sperma banky, jo. Ach jo, ty vole. Tak jako můžu tady použít 20 legitimici a prestiže, abych měl nějakého následovníka, jo. Nevím, jestli se tady tím platí, jo. Jako vyplatí se to, než přijít o dvě stability. Tak to zkusím, no. Ach jo. To ani nepřečtu, tyjo. To je nějaká zajímavá řeč. Taký cibidán, tý jurung, ký kokainda, no. Den nás začaroval právě. To je genius, ty vole. Buzna? Cože? Drené, to mluvíš o sobě, nebo? Ne, to je nějaká provincie, ale... Jo, Buzinza, a... Dnesky je to samé. Je zajímavé, co v tom vidíš, Darene. To je nepěkné. Já jsem se tam zrovna nekoukal. Ojojojojojojoj. Oh, zajímavé. Oh. Tak si nafarmíme Army Tradition. No, že by se kvaj. Rip. Tyhle to tam nestihnou. Ripping pepperonis. To je kam to lese. Konečně. Jo, ale 70 tisíc mrtvých. No. Mmm.
tam dělat, jo. Tam buchtu. Ne, já jsem nedával pozor. Sak. Uf. To bylo takové. To bolelo. Ty oči honí, co tam děláte? Rusko povolávat nebudu. Už mi to tady, tady naskočilo, tyjo, prostě. Kamo, ještě mi psal dneska, že se chce kouknout na hezký 1v1. Tak zatím je to vyrovnané, ne? Ani jo? Ne, člověče. Já myslím, že jsem ztratil víc manpoweru jako on upřímně. No tak zase Fire mě menší manpower. Achilla jsem dneska chtěl hrát za Achilla. Tak to pustím v druhém okně. Hrá někdo tu ságu troj? Já ne. No tak ne. Ale nelíbí se mi to, jak už tady nejsou. Cítím v tom zradu. Oh. Jsem asi čeho uňaj? Nějak, který si nemůžu nic vzít. A je? Můžeš zrušit alianci s těhounama? Dan. Díky. Ale tak já tady budu muset... Čicháš si. Ach jo. Skvělý. Super, no tak já budu se počkat, než budu mít kolonizování, ty vole. Ztracení rebelové. Oh shit. Yes. Oh shit. Rip. Nám si to otáčí nějak rychle. Huh? Thank you.
To je ten jemný nějaký zabiják, ty jo. Nemá vysokou tu technologii. Ne. Myslím, jak zabijí tu Kilvu, ty jo. Tu Kilva má spojence, on nemá žádný. To je. To se mně nelíbí. Proč je pro mě, proč jsem jediný proti třem? No jo, co se dá dělat? Derene, teda Derene, autory, prosím, mohl bys mě vyřešit v Indii ty rebelie? Jo. Dík. Jsem v Africe a nejsem v Indii. Ježišmarja, Derene, jsem se spletl, no tak se ti víš co? Víš co? Co? Víš co? Nevím. Já ti to řeknu naprosto přesně. Sorry, vole. Díky. Ty budeš s krásným božským, jo? No to někdo hraje, ne? No. No. Nebo ti Kerimovi. Dávaj si feru 1v1. Pojď ty kurvo. Jo. Ach. Bylo nějaký vylodění, ne? Ne. Vylodění v Tunisu. Máme rádi pobertu. No jo. Počkej, co? Lol, Indie. Co se stalo? Ten můj indický vazal se tam vylodil. Nebo já nechápu, jak jsi tam dostal. Počkej, to děláš ten proplay z té Libii, to děláš ty, nebo to dělá AIčko? To dělá on. AIčko. Ta Afrika nějak zmizí za chvilku. To mě poser. To mě poser na moje holý záda. Tak blízko. Ty vogo. Sakra. Holy mother of Columbia, moje. To se z Rodosu nemůžeš přeplavit? Thank you.
Kdo má největší armádu? Hádej. Já už ne. Začíná to na R a končí úzko. Jo. A ta Bohemia taky není špatná. Kurňa, to je nějaká revoluční Bohemia, co to je, ty vole? No. Víceméně jako Francie, jenom lepší. Mm-hmm. Autor je prostě ty revelie. Už se blíží, jo. Ty jo, já jsem tě potkal, ani jsem netušil. Taky už si to, ne? Železné, jo. A už si to není. Kurňa, co? Já dostal stack wipe, Já jsem tě potkal, ani jsem nevěděl jak, ty vrďo. Já jsem se tam nedíval, ale trošku řešil něco na severu. Ach, já nenávidím válku na více frontách, ty. Snažím si tě to ulehčit. No. Čili jsi říkal, že to je férová, když tam ještě útočí. Počkej, Derene, ty jsi někdy slyšel ve stejné větě Jiřina a férová? What the fuck? Jsi dělal ten achievement Crusader Kicks, tak to bylo? Férový. Jedna ve jedno. Z koalici, čehůni. Jej! Nice. Počkej, Rakousko? Ono ještě furt existuje. Jo, Rakousko, jo. Logicky. Rakousky. Jenom ne tam, kde by ho člověk očekával. Jak jste zničili Rakousko, prosím tě? Na Česko. Zničili Rusko. A Rakousko odešlo. Rakousko se přestěhovalo. Takže válka už skončila? Bohužel je to tak. To bylo docela krátké. Tak byl to takový... Aha, tak, jako víš co, ono je to konflikt. Tak, že buď jsem mohl zkoušet víc posrat to, co jsem měl, anebo prostě udělám tu věc, že... Já jsem nemohl být na dvou frontách zároveň, jako. Jsem dělal zbytečný chyby, tyjo. To je konečně... Stejně jak je konec hry pomalu. Jako jo, no. Stejně jsi mohl pokračovat. No, možná jo. To už je teď jedno. Já jsem nabídl přijatelné podmínky míru. Jako, možná... těžko říct. Jako asi ne, podle mě. Kolik mají Češkové vůbec to armády? 400 tisíc. No. Měli dohromady víc vojáků, měli rozhodně víc jak já, ale skoro měli o 300 míň, máš jenom o 300 víc. Wow, ty jsi ve válce s Čecháčkama? No, a jo, já jsem těžký. Já jsem kokos. Tak dobře, jsem úplný kokos, jsem naprostý kokos. Ne, já jsem spokojen. Ne.
Já jsem takovej kokos, já jsem si toho nevšímal, já jsem si tak všímal svých stran, ty vole. To jsem čekat. Viva Lundavo. Toto je tichá Viva Lundavo. Kámo, tak teď se cítím jako puberta normálně. Ty vole. Ty jo, jak to tam Lunda rozjíždí prostě na maximum. Ty vole, to je mistrovství. Mistrovství. Ty Fire, ale ty si pak stavil vojáky? Ne. Protože ty jsi měl potom, jako já vím, že jsi mi zničil pár staků, ale myslím si, že jsem tam měl z začátku skoro dvojnásobek, co ty byl. Tak, tyjo, Lunda nechce. Já jsem nabídl Alianci a Lunda nic. Já se na to nekoukám. Ty vole, no tak jako, tak seš kunda nebo co? Ten jede ty svý bomby, no. Já tady první musím obohatit tady tu zemi, no. Lilliputy, jo. Tak já, že mu nabízím přátelství a on odmítne. Kurňa, to došel. Doufám, že to nebude spoura. No to teda bude spoura. Prosím tě, kolik jsem výnosil? 89 goldů za tah. Posílá to nějakou finanční injekci? Zatím ne. A když tak se pak ozví jako řecko. Guten Tag. Nevím, já to radši nebudu přehánět s těma kolonem, abych to tady udělal všechno. Už vidím, jak by to bylo minus 1000 za kolo. Hele, jako to se stále dá utáhnout. No. Tam máš, kolik můžeš mít loanu, ne? Předtím, než budeš mít bankrot. Ne? To nevím. Jo, ukazuje to tam. Ne. Když si chceš vzít loan, tak ti to ukazuje, kolik můžeš mít loanu předtím, než zbankrotuješ. To je to čest. Vidíš to. A máš nějaký gold miney? Když ti vezmou nějakou provinci s gold minem, tak se ti to pak snižuje. Nemáš. Pak nemám. To přijde. Pak udělám tady útok na Sofala. Snad budeš taky chvilku v posu. Jo, já už jsem v posu teď. No, jako, když ti posílám to, substituce. Tak good. Já tak to můžu se ještě rozšiřovat, no. To jdem dál. Kurva, jsem poslal. Send. Má tak vojáku tady ten 19, no tak jsem tady největší lídr, tyjo. Mě jenom fascinuje ta revolta v té Británii lomeno Francii. Můžu třeba udělat nějakou velkou zemi tady? Takže jaký typ země chceš dělat? Já se musím podívat, co to zajímavé umí radit. Jdu 4 vhodno. Donation. Co ty secret tactics, right?
maximum politik. Ty tak vzali si ti Rusové vůbec něco? Jenom peníze. Pso. Tak asi víš co, aby tady byl jako, aby ten... nechtěl zničit ten odkaz toho hráče, co to hrál. Oh, to bylo také poetické. Ano. Ježišmar, normálně explodovalo mi z toho srdíčku. Tak to jo. Já tady exploduju z horka, ale... Kanada, cože? O? Oh, Kanada? Tady se můžu vytvořit, ty vole, tak co to kurňa je? Ah, modifiers. Kurňa. Můžu tady třeba udělat Kongo, nebo... Bys tam musel být Belgičan. Nebo Mutapa. Mutapa je to, ze začátku, Ekon stát. Aha. Sirhind. Aha, To si chvilku počkám, no. Tak bych se mohl rozšířit pak. Kurňa, ty jsi to zrušil, jo? A počkej, za chvilku to vrátím. Aje. Já to všim zradu. Tak ještě počkám měsíc. Tady to kolonizovat, tady ty... Normálně v Pyre. Zdajem to hraje sotva o pár let, abych má větší ekonomiku než ty. Tak Deren byl vždycky borec. Pokud samozřejmě budeme přehlížet fakt, že ho někdo dotuje, že jo? Já beru dotace. Ty on má prostě EU ho dotuje. Wow. Já mám tak lehce. Prý lehce. Ej to více než 30 násobek jeho ekonomiky. Bomba. To nějaký rebelové, co to je? Já s mojí ekonomikou utáhnu 250 heavy shipek, to je dobrý. A on je to late game vlastně, to není dobrý. Tak nic. Jaká revolta? Ale, Francie. Viva la France! A mají stranu v lajku. Potřebuji se najmou armádu, kde to udělám? V želbácích. Jak máš tu, jak stavíš jednotky? Já už to vidím. Tak já se ptej najmu třeba tady toho. Kurňa to tak nejde, ale... Co dělá? To stačí jenom na to kliknout?
No jako kliknout a kde, jak chceš, aby se postavili. Aha. Good. Díky, díky. Ty jsi si do mě taky. To mě mrzí, ale. Proč bys šel do svého přítele, kamaráda? Mám se 19 roku. Poslední no. Rok. 21 konec a pak začíná Victoria. Yes. True story, bro. Já ten converter error myslím, že nemám. A nevím, jestli že funguje dobře, tyjo. Jako funguje relativně dobře. To je relativně dobře. Že jeden z 10 pokusů funguje. Ne, jako v tomhle je docela stabilní, občas jsou tam nějaké divné věci. Takže třeba Rusko není největší. No, třeba. Jako jak se tam udělá na ty jináče regiony, tak se mění a dostává z těch hranice. Teď se dívám na svého poradce, má takovou zajímavou kombinaci. Je to Rus a jako náboženství má Koptik. Je to clever boy. Kde to se bral? Ještě máš měsíc. Nemám, myslím. Končí to v únoru. Já musím, že to končí nějakýho... No. Končí to v únoru, ale. Jej. Jej. My jsme borci, prostě. Tyhle Prusko, tyhle nejlepší. A jasně, Prusko je nejlepší best Prus Prusa ever. Prusa 1800, to bylo. Lepší jak Mowgli. A nebo samozřejmě sa vojsko, že jo, ale... No, já byl v průměru třetí. Já jsem měl velkého bratra z Ruska. Rusko bylo první, jo. A druhý... Moogles teda. Nebo Češi. Tak proč formovat nějakou Perzi, že jo, když můžeš prostě udělat Indiány? Já měl třetí nejlepší ekonomiku. Tak jo, Hoši. Já jsem si to užil s váma. GG. Krásná hra. Ostatně zase někdy, no. Že? Já jsem se snažil. Se to dojalo. Na závěr bychom si mohli podívat ještě společně na ten, na timeline. Já už jsem odešel, sakra. Já už jsem ji viděl, je krásná. Hlavně jsem díval Savojsko, samozřejmě. Na čeho se dívat, že jo? Bylo to krásné. No mě překvapuje, že v historických skórem jsem já a potom jsou sami revoluce. A to je jenom tebe. To funguje, mluťáči. Bullshit. Já vím, já jsem právě vás viděl, že jste jen jde vzadu úplně, já jsem první. Jo, kolik jsi měl bodů? To jsou nějaký 1800? Já jsem měl 35 000. Já 17. Já 22 nebo 24, nějak tak. Kolik jsem měl provincií? Už 430. Můžete postnout, tyjo.